Sarja always wins. A frér tadyhle letí za ní. Dostal do bílej. Down, Valence down. Nice, hoho, GG baby. Oh yeah. To ti voní, veď? To mi voní jako prase takovýhle killy, ty vole. Nevím, to ta pojma. Půjdou ze zóny, půjdou ze zóny. Dal breaka do flashe. Got your request. Cluster strike is active. Drž, drž. Boba. Let's go. Let's go, baby. Tamhle ve vnitře. Dostal jsem asistenci. Zase Snoop Dogg, vole. Já nemá náboje. Zase Snoop Dogg, ty vole. Já nemá náboje. Ty vole, on mě furt vidí, vole, tady jsou dva. Já jak to, že mě vidí? On je u tebe přímo. Jo, ha, on je přímo u mě, vole. Polak. Ale on nemá pláty, kámo. Na vaší střeše. Nice. No, to je on, je nad tebou. No, tam je. Hajzl, vole, skurvenej. Nice. Tady je týpek. Kvalitní play. Ty pičo! What? Ten magor. Proč u mě. U mě, už je tady. Tady je. Tak to je piči. Je sám, kámo, ten týpek, je sám. Mám to. GG, ty vole, pěkně. Čo? GG, kurva. Ty vole, to se dej na klip. Viď ten, jak jsem tam vysypal ty tři. Co teď? Něco vyber. Ha, tak jo. Protože život je jako bomboniéra, nic nikdy nevíš, jak co ochutnáš teda, ne, co a jak. Čekej, tam doletíme, mně přijde, že tohle letí docela nízko vám, ne? Ty vole, WTF. Vidíte to, nebo to mám jenom já. Jo, to se nám stalo tak. Bogem se nám stalo. Řekl bych, hele, šájo. Řekl bych, že když teď budeme vyskakovat, že tam úplně nedoskočím. Máme doky, já bych dal doky. To letí hrozně nízko, to letadlo nějaké zabugovaný, že jo? No. To má letět, vejš. Protože jsme nedolítli. A já už jsem si na začátku toho, když jsme letěli, říkal, tyhle doletíme tam. O, tady bouchneme toto. Yes, cílové napětí 5. Prosím, říkejte mi inženýr. Tak zkus provětrat pík. Jdu zkusit. Já jsem pláši, hurá. Tak pojď. A jedem, peciny. Ty píče, to je porno, kámo. Ale on je v tom, on je v zóně týpek, cípne. Jo. Jo, teď tam přijel bugy na tou čtyřkolkou. To je debil. Debil. Dobrý, mě to hodilo ve se, městě, vole. Ou. Ou, my. Kámo, to snad bylo? Ne, já vážně přistál, já jsem kámo na píku, přistál k mině. Jako fakt, nee. Jo. Jo. Hej, chat, udělte mu klip. Ne, můj chat, ale Kizův chat, udělte klip. Ty královno. To vidět. Tak nice, blahopřeju. Tak nevšim, já jsem si s ním akorát dneska psal. Ohledně toho, že protože já bych po něm chtěl vytisknout 60 cm gruta.
dát mu nějaký. Já myslím, že třeba byl do 60 cm. To on ti vytiskne, ale bude to trvat třeba 4 dny, vole. Ještě jednou. Takže on ti to vytiskne, ale bude to tak, myslím, že bude trvat 4 dny. No jasný, to určitě to bude dlouho, no. Já jsem říkal, jak to udělá na 3 části nebo na 2, záleží, jaký má možnosti. To je takový to, když třeba na to palíš holku a řekneš ti, pojď, já ti něco vytisknu. Jo, no. Samozřejmě ví, že tam se bude další 4 dny. Jo, no, takže jsem si vzít pyžamo. Ty bys mu říkal, když to ještě není, tak počkej, ne. A ona, teď to bude za 4 dny. No, a ty, slíkně se a držu. Jo, no, mě to je pondělí, bude to ve čtvrtek. Jo, bude to ve čtvrtek, vole, ve čtvrtek tě pustím. A jenom ten klíč v zámku, ne, otočíš. Tak bych to udělal. The bomb! Enemy recon on flyby! Enemies caught a strafing run! Ty vole, on tam prostě skočí, vole. Vydláší nic. Hostile strafe inbound! Ready with a recon plane. Recon aloft. We got eyes. Nice. 5 lidí jsem kámo vypnul teď, vole. Kurva, tank. Sem nechoď, Luko. Je break, kámo. Ah! Já jsem se lajk! Kámo, on mě celou dobu viděl. Je to na tobě, Aris. Tak jdeme na těch top 10, ty vole. Sázka pořád běží. Zabil mě zabil K-E-I-Z. Mě zabil Keys, vole, takže tady máme nějakého Keys, vole. Pičo, vole. Máme ho tady, vole. Keys proti Keysovi, vole, ve finále, to úplně vidím, vole. A on vyhrál. Keys versus Keys. Wow, baby, zabil jsem Keyse ve vzduchu! Jo, vlastně jo. Baby, ty vole! Jdem na to. Bazoune, když... Bazoune. Bazoune. No mě jebne. Vazoun seš ty, Bougy. No to já určitě, vole. Vazal. Tohle, teď jsem ztratil 33 snímků. Tohle je studna, něco si přej. Mhm. Pak si do ní... Tak jsem si přál. Tady je studna, hečet, klip. Udělejte mu klip, ty vole, prej. Tak to byl dobrý timing, jako ne, že ne? Vy mě taky, no, docela. Hele, jestli se zvedne mě někdo, prosím. Válím se... Ne, nechte ho tam. Válím se tady na zemi. Chtěj se někde na druhé straně. Ty jak jsi to řekl, Keezy? Co? Než jsi spadl. Hele, je tady studna, něco si přeje.